Vážení diváci našeho kanálu, opět tady vítám u sebe Pavla Matějíčka, který byl tak hodný a udělal si na nás čas i u dalšího videa, kterému bychom chtěli se věnovat, no, ve kterém bychom se chtěli věnovat problematice mobilních telefonů. Pavle, já tě tady vítám, děkuji, že jsi přišel. Já děkuji za pozvání, dobrý den. Začal bych takovým úplně nejjednodušším jako zabezpečení mobilu, protože v tom mobilu kolikrát máme data, které jsou prostě velice cenné. I když hodně lidí třeba tvrdí, že to tak není, jo, že nemají třeba co skrývat, že tam vlastně nic zajímavého není. Co bys řekl takovým lidem na ten argument? A mě to zvedává za židle, ten argument. Jo. Ono to vytváří takový jako zvláštní paradigma, že není potřeba svou tu bezpečnost starat. Přitom jednak myslím si, že každý má nějaký osobní data, který by asi jako nechtěl úplně sdílet ven. A akorát ty lidi se nad tím dostatečně nezamysleli, než tuhle věc řekli. Jako opravdu byl by se jako v pohodě s tím, kdybych teďka vytáhl všechno, co máš v mobilu a prostě jako já nevím, ukázal to všem lidem, prostě jo, já nevím, manželce, rodině, no, kolegům, prostě. Takhle. Já jsem rád, že to říkáš, protože ono ani tak podle mýho nejde o to, co tam já vědomě mám. Jasně, no. Ale ten mobil o mě sbírá spoustu věcí, o kterých já ani nevím. Ano, ano. Hesla k Wi-Fi nám třeba takovýhle záležitosti. Takže asi bych jako nebyl rád, že to třeba někdo jako má k dispozici. Ano, ano. A nemělo to asi být z mý strany myšlení jako tak, že hele, mám tady prostě jako fotky malenky, nechce, aby to manželka věděla. To je tak nějak jako jasný, jo. Ale spíš seš v pohodě s tím, že jako vytáhnu tvůj bankovní výpis a ukážu to tvým kolegům. To asi jako úplně spousta lidí si řekne, že ne, jo, že to by vědět třeba nemuseli. A je tam spousta dalších informací, na které jako na první dobrou prostě nás nenapadnou, že by bylo dobré je skrýt. Už třeba typicky, že v době Vánoc prostě se jako objednává nějaký vánoční dárky, všechno to chodí na e-mail, prostě různý potvrzení a takovéhle věci. Takže mobil je taková univerzální věc. Je to taková univerzální chodící, jako by já tomu říkáte, chodící kancelář, protože do mobilu se nám dostávají často pracovní věci, míchají se tam i soukromí věci. A to je vlastně takový pojítko těch našich dvou světů, který tak nějak normálně oddělujeme. Třeba normálně mají lidi doma svůj domácí počítač, práci mají pracovní. U toho mobilu se to často protne, což je bezpečnostně jako špatně. To znamená, že ten mobil by měl být mnohem víc chráněný, ale on není. No já když se teda dívám teďka na ty hodinky tvoje chytrý, jo, tak určitě to jsou taky nějaké takové hodinky, které jsou propojené s mobilem. Co? A já je teda mám taky propojený s mobilem. Tam jsou třeba i zdravotní nějaký údaje, jo. Takže to asi jako je fakt k zamyšlení, jako jestli takovouhle věc, takovouhle databanku prostě dát, citlivých dát třeba dítěti jako na hraní k dispozici. Jo. Hele, ono jako celý pak tohle téma, když se jako překlopí do nějaké jako ochrany toho soukromí a tak dále, kdy vlastně i z těch hodinek, i z toho telefonu je prostě vidět, jako když tam má člověk nějakou sportovní aplikaci, tak kudy chodí, prostě kam chodí, kde bydlí, kde má prostě chatu prostě a tak dále. Dají se z toho vypozorovat nějaký zvyky toho člověka, jak často kam jezdí, jakou má nějakou pravidelnou rutinu. To jsou všechno věci, kterých se dá jako využít nebo spíš zneužít. Jo. Takže ale možná bych jako nezabíhal takhle daleko, vrátil bych se možná k tomu, že lidi se zvykli mít ochráněný počítač antivirem, to je dneska přijde normální. Stejně jako je normální dneska mít autosrdečku. Když jsme byli malí, že jo, tak autosrdečku v autě neměl nikdo. Pak to přišlo, někdo nad tím mával rukou. Dneska, když jako dáš dítě do auta, tak ti přijde jako normálního posadit do sedačky, když jedeš prostě půl kilometru na nákup. Jo. Nikdo se to jako většinou nelajzne cestovat bez toho. Takže na počítačích je to samý, jakoby s antivirama, tam už jako lidi se na to zvykli a všichni jako chápou, že je potřeba tam ten antivir mít, aby jako minimalizovali tu šanci, že jim ten počítač jako nějaký malware nebo nějaký útočník napadne. U mobilu jsme se tam ještě tak nedostali. Mm-hmm. Ale možná je to právě proto, že máme pocit, že tam zase jako toho tolik jako není, přitom je tam že jo, strašně moc osobních dat. A ještě teda než půjdeme k těm antivirům, jo, tak jako co bych mohl udělat jako úplně běžný uživatel s tím mobilem, abych si ho trošičku líp zabezpečil. Já vím, že hodně lidí to třeba ani vůbec nemá chráněný nějakým pinem nebo heslem, protože chtějí jakoby rychle používat. Tak jako nebudem se tvářit, že ta realita jako taková je, že někdy to, musíš ten mobil třeba půjčit tomu dítěti. Jo? Ale co teda jako bys doporučil udělat z hlediska bezpečnosti s tím mobilem a na co si třeba dát i pozor, když si ten mobil jako nějak vybíráme novej, když si kupujeme, jo? Protože to teď jako taky je aktuální, třeba dětem kupujeme mobil, tak jako na co si tam dát pozor z hlediska bezpečnosti? Na úvod bych možná zmínil, že s těma mobilama takový ten pocit toho, že tam nic důležitého není, je právě úplně přesně naopak. V mobilu máme všechny jako nasynchronizované e-maily, ty nejsou nějak zabezpečený žádným heslem, takže pokud nemáte zabezpečený ten mobil nějakým, většina lidí dělá takový ten swipe, jo, že tam se nakreslíš nějaký znak, gesto. Jo,
To je úplně nejhorší, co můžete udělat. Sečíš ten telefon, vezmete a natočíte ho proti světlu, tak tam přesně vidět to gesto, že jo. Mm-hmm. Tak to můžeš prostě pak zkusit buď tak, anebo v protisměru ono to vyjde, jo. Mm-hmm. Takže to vlastně nikdy nepoužívejte, prosím vás, jako swipe je jako u všeho. Jakmile je to uživatelsky přívětivý a jednoduchý, tak to nebývá bezpečný. Jo? Vždycky tyhle jednoduché věci bývají na úkor bezpečnosti. Takže do mobilu dát heslo se píše blbě, minimálně jednou rukou, takže mobil budou chránit většinou buď tím gestem, heslem, anebo pinem. Nejrozumější je pin a nedávejte tam ten pin, co máte k debetní kartě. Jo? To je takový častý zlozvyk, že lidi mají stejný pin jako na všechno. Ne. Nastavte si šestimístný, protože banky mají většinou čtyři, dejte si šestimístný, dejte si nějaký jiný. A je to v pohodě. Úplně nejlepší, co můžete mít, je biometrické ověřování. Pokud máte jakýkoliv mobil prostě v cenové hladině nad nějaký 2000, tak tam bývá otisk prstů, případně sken obličeje. Nejrychlejší a asi nejbezpečnější věc, kterou tam jako můžete mít, je to uživatelsky přívětivý dost a je to bezpečný dost. Já jsem se setkal hodně s tím, že jako v praxi se tomu lidi brání, že mají třeba strach, že ten otisk toho prstu nebo nějaký ty další biometrické údaje, tak vlastně jako, že ho dáváš výrobci toho mobilu, že se to třeba dává někam do cloudu. Jak tohle to je? První část jakoby ano, druhá část ne. Funguje to tak, že většina, a teď jde ale hodně o výrobce. Mm-hmm. Jo, jsme jako předtím jako zmiňovali v minulém díle, že jsem jako jablíčkář sem, protože tam ta bezpečnost jako je lepší. Když se teď budeme bavit o Apple, tak tam všechno zůstává lokálně šifrovaný prostě na nějakém čipu a ta informace o tom, jaký máte otisky prstů, jaké máte prostě jakoby sken toho obličeje, to na vás hodí nějakých 30 000 bodů, dělá ti to prostě nějakou tu masku, kterou pak vyhodnocuje, tak to zůstává lokálně v tom telefonu a nikam se to neodesílá. Jo, na to byly prostě nějaké audity, je to prostě jako ověřený. Navíc Apple jako známá firma prostě jako tím, že se stará o tu uživatelskou bezpečnost, tam se tomu dá věřit. Takže tam je to v pohodě. Jo. Co se týče Androidů, u větších renomovaných značek se tomu věřit dá taky. Taky byly nějaké audity, prostě, kdy bylo jako vidět, že opravdu to zůstává, nikam se to neposílá. U takových těch no-name čínských levných značek bych tomu jako opravdu nevěřil. Jo. Ona jako Čína se velmi benevolentně vykládá nějaké věci kolem lidského soukromí a dalších věcí. Takže když si koupíte prostě nějaký mobil, který byl vyrobený tady v té zemi, často to bývá teda jako prolezlý různým jako spywarem, který ani nejde odstranit a odsílá o vás nějaký telemetrický data do té Číny. Tam bych se toho bál. Jo. Nevím, do jaký míry zabíhá do politiky, ale já takovéhle věci jako se snažím nepodporovat a vyhýbám se jich. Vyhýbám se jim a z hlediska jako antivirového, jak se říkat, experta, ale člověka, co se prostě jako zajímá o ty věci, tak jako v těch telefonech bývá předinstalovaný různý jakoby bloatware, spyware, odesílá to data o poloze prostě a tak dál a nemáte se šanci toho zbavit, protože to prostě běží v té části toho systému, kam ten antivirus nedošáhne. Pavle, já si myslím, že to není ani zabíhání do politiky. To jsou prostě věci, které se dají snadno ověřit a vygooglit. No. A ty se to prostě jako víme, že se u některých výrobců děje. Jo? Takže možná, že to je taková první rada, když teda kupujete ten mobil, tak se nenechat zlákat tím. Ono je to těžký, protože když máš úplně malý dítě, třeba který mu chceš ten mobil dát, tak mu nechceš kupovat něco třeba za 10 tisíc. Vlastně, no. Takže ono je lákavý koupit něco třeba, já nevím, za 2 tisíce. A vůbec dá se v takovéhle kategorii taky najít třeba nějaký výrobce nebo mobily, který jakoby řekl, že můžou být v této kategorii, samozřejmě se bavíme o androidových telefonech. Jsou třeba jako výrobci, který i takovýhle telefony nabízejí v této kategorii a jsou jako bezpečný relativně aspoň. Hele, vesměs asi jsou, já hrozně teda doporučuji jako nějaký to, věci. To nechci, jenom jestli to jako vůbec je reálný. Jo. Reálný to je, osobně bych jako zmínil, co občas doporučuji takhle někomu z známých, jako co se mají koupit. Myslím si, že chybu úplně neuděláte s nějakým Samsungem, což je vlastně jako Korea a tam jako je to lepší a má jako lepší podporu. Co se týče jako doby používání toho zařízení, že na to vychází nějaký aktualizace a další věci, a nebo potom jako reinkarnovaná Nokia, která už teda jako není úplně severská, ale má to jako vesměs čistý Android, prostě je to jako bezpečnostně jako lepší. Jo? Není to plný nějakého bloatwareu a dalších věcí. Třeba s tou Nokia to můžu potvrdit, že to jsem jako několik let taky používal, to byl prostě fakt čistý jako Android, víceméně čistý. Tady teda, když jsme u toho, tak asi možná by bylo dobrý si i uvědomit, že ne každý ten výrobce nabízí podporu jako dlouholetou nějakou, což znamená, že ti budou vlastně chodit aktualizace na ten mobil. Jasně, no.
Hele, to je pravda. Přesně jak jsi zmiňoval tu cenovou relaci. Jo. Můj táta vždycky říkal, že jako nejsem tak bohatý, abych si kupoval levné věci. Jo. A je to pravda. Je to pravda, protože když si koupíš něco levného, tak pak jako budeš muset většinou něco jako dokoupit. A co se budeme povídat, to jsou jako rčení všichni známe a u těch telefonů to tak je. Ty výrobci těch telefonů potřebují prodávat ty telefony a když dělají levné telefony, tak potřebují prodávat víc levných telefonů. To znamená, že je jako velmi malá šance, že na to budete prostě 5 let dostávat aktualizace. Nebudete většinou. Jo. To funguje tak, že se dostanete jako jednu systémovou aktualizaci, budete mít hezčí ikonky, možná to teda jako zalátá prostě nějaký bezpečnostní díry v té jedné aktualizaci a pak už nic. A chcete nový Android, kupte si nový mobil. Jako. A to je špatný. Takže ve finále jsem se o tom času třeba bavil se švagrem, a to bylo jako moje, pořád jako androidák, a když jsme se bavili, kolik si on za 5 let nebo za 4 roky už si koupil androidů, tak to jako cenově prostě převýšilo jednoho mýho iPhonea, jo, který mě celý ty 4 roky jako vydržel. Takže to je jako věc, na kterou se tu uživatelé třeba na první dobu nezamyslí, protože ano, on se koupil v tu chvíli jako super Xperia prostě za 9 000, ale za rok a půl už jako šla pryč a koupil něco jiného za 8 prostě a pak jsme zjistili, že nestal iPhone 17 a on za ty Androidy vyházel nějakých 24. No a ten počet těch uživatelů mobilů roste, takže bych tak laicky předpokládal, že i na ně je větší, jakoby jsou prostě víc na ně se útočí, že jo, protože prostě je to jako zajímavý. Takže opravdu třeba mít neaktualizovaný, nepodporovaný Android, mně třeba připadá jako riziko. Vím to třeba i z vlastní zkušenosti, kdy třeba banka vydá nějakou aplikaci, ale už prostě řekne, jo, dobře, ale my tam potřebujeme Android třeba 10 nebo něco takového a na nižším vám to nebude jako fungovat. Tohle to se třeba dá dobře ověřit, buď na stránkách výrobce, anebo Google má taky stránku, kde se to dá ověřit. S tímhle souvisí taková jedna, úplně bych řekl, praktická věc. Nabíjet ten mobil, nechat ho v nabíječce přes noc, jo. Protože se tam nainstalujou potom, nebo většina těch systémů funguje tak, že se ty aktualizace nainstalujou, když ten mobil je připojený vlastně do zásuvky, že jo, protože má energii na to, a když je připojený třeba k Wi-Fi nebo tak. Mají to tak všechny mobily, nebo jak tohle to funguje? Je to různý, u toho Androidu, ale jako upřímně, Android prostě používá 75% lidí, jo? Je to jako nejrozšířenější mobilní operační systém. A jeho největší nevýhodou je to, že prostě je hrozně roztříštěný. Je to podobný třeba jako u Linuxových distribucí, jo? Ty jsou taky hrozně roztříštěný. Android jako je fajn, nicméně tohle se tam podchycí není, každý ten výrobce se to ohýbá podle svého. Takže pokud máte telefon s čistým Androidem, tak je to paráda, protože tam se o to stará Google a takový ty jeho telefony, ty Pixely, ty dostávají vesměs hned ty aktuální verze operačního systému a tam to takhle funguje. Pak ty výrobci to dělají každý jinak, některý to může mít nastavený tak, že se to opravdu nainstaluje samo, že se zaškrtete chce automaticky instalovat poslední verze a on vám je takhle po nocích instaluje a vy to vlastně jako nemusíte vědět. Případně rozumnější varianta nebo častější varianta je taková, že on vám řekne, hele, máme tady aktualizaci, je dobrý, abyste ji nainstalovali, klikněte jako na OK, potvrďte, ono se k tomu občas vážou i nějaký změny té EULy nebo těch podmínek použití, takže teda odkliknete, on vám ji nainstaluje. Jo. Ale určitě jako dobrý ty telefony držet updatovaný. Co já vím, tak ty telefony s Androidem taky hodně často mají možnost, že si do nich můžeš třeba dokoupit nějakou paměťovou kartu, aby si rozšířil kapacitu, jo, toho úložiště. Že hodně lidí tam chce mít třeba fotky a nechtějí si to synchronizovat někam na cloud nebo tak. Napadá mě, jak je to v tomhle případě s bezpečností, kdybys třeba ten telefon ztratil nebo tu kartu ti někdo z toho vytáhl, tak jak to tam, jako je to nějak zajištěný? My jsme se už na začátku vlastně bavili o tom, že v tom mobilu je vlastně víc věcí než v tom počítači, jsem prolínají ty dva světy, jo. A to je dost nebezpečný. Spousta firm už třeba jako řeší i škol, že třeba notebooky mají šifrovaný disk. Jo. Když ztratíš noťas nebo někdo ukradne firmní noťas a vendá z toho ten disk, tak ten je zašifrovaný a když to připojí k sobě, tak ty data z toho nevytáhne. To je jako taková podle mě jako must have funkce, jako je základ, co by jako fakt ty noťasy mít měly. U mobilů to ale ty lidi často neřeší. Jako upřímně, když vy ztratíte mobil a někdo z toho vyndá tu SD kartu, tak má všechny vaše fotky a případně i jiný další data prostě na té kartě. A strčí to do svého telefonu nebo do počítače a můžete normálně používat. Takže určitě podle mě byste měli mít minimálně šifrovanou tu kartu a určitě je dobrým zvykem mít šifrovaný i ten telefon. Začíná telefonu, Androidy prostě i jako iOS to má v základu, ten šifrovaný je, tam to jako funguje. Většina Androidů to nabízí ale taky.
A není to ani nějak jako na úkor rychlosti toho telefonu nebo něčeho podobného, to nežere baterku nic. Že by ti třeba nevydržel tak dlouho. Ne. Tam to jako funguje tak, že opravdu ten telefon, stejně jako ten počítač, když ten telefon nabíhá, tak se vlastně rozšifruje, takže to nabíhání trvá jako pár vteřin díl, pak naběhne normálně rozšifrovaný a funguje. V momentě, kdyby to někdo jako ukrát a vyndal tu kartu nebo to vypnul prostě a chtěl to někam připojit, tak to bude zašifrovaný a on to bez toho jako rozšifrovacího klíče, to znamená nějaký heslo, který zadáte na začátku, tak se mu teda tak něčemu vidí, nějaký jako rozsypaný čaj a nic z toho nevytáhne. Tohle je třeba věc, kterou, jak jsi říkal, tak Android už to taky podporuje jako v těch novějších verzích, ale když budu mít nějaký starý mobil a já si třeba řeknu, no já ho, mě je líto toho vyhodit, tak ať ho ještě mají, já nevím, děti, jo, je to třeba nějaký 10 let starý jako chytrý telefon, tak tohle je třeba pro mě argument, proč to jako nedělat, jo. Jako nešifrovat, jo? Ne, proč nepoužívat ty mobily, které už nemají podporu od výrobce, jo? Protože prostě tam to nezašifruješ a u těch dětí ty data jsou jako velice taky citlivý kolikrát. Ale měl jsem doma nějaký starší tablet s Androidem, byla tam nějaká 4 Android, nevyšlo na to žádné jako novější verze. A protože tomu prostě vypršely certifikáty, tak už se teďka nepřipojím k tomu oficiálnímu obchodu, takže malej už se nestáhne žádnou hru z toho oficiálního Play Storeu. Kdybychom chtěli stahovat nějaký hry, tak je stahujeme z nějakých neoficiálních obchodů, tam zase může být nějaký malware, jo. Takže teďka to slouží jako podložka pod lampičku prakticky. No a teď se dostávám k takovému tématu, který se ani tak nehodí do školy, ale spíš třeba do toho fakt běžného života. A já se musím přiznat, že já jsem si v tom udělal jasno až díky tvým školením, jo. A to jsou karty platební. Protože já se hodně často potkávám s tím, že lidi se bojejí, ať už na Androidu nebo na Apple, dát si tu platební kartu do mobilu, protože mají třeba strach, že to nějakým způsobem dáváš zase k dispozici tomu výrobci. Doporučil bys tu kartu jako dát do mobilu? Podle mě je to úplně perfektní věc, jo. Hele, podle mě taky. A spíš mi teďka jako napadá, že jsme se na začátku bavili o tom, že ty uživatelé jsou vlastně úplně v pohodě s tím, že tam nic důležitého nemají a že to chránit nepotřebujou. A tohle je přesně jeden z těch argumentů, kde si ty uživatelé naopak jsou tak paranoidní, že se to bojí tam dát, jo? Že takový kontrast. Jo? Takže možná těm lidem, když řeknete, hele, když v tom máte jako banku, tak jim možná dojde, že to je věc, kterou by měli chránit, jo? Ten mobil. Hele, určitě, podle mě mít tam platební kartu je lepší, než mít ji v peněžence. Jo. Peněženku vám prostě vytáhnou někde na nádraží z kapsy, tu kartu tam máte a když jako někdo třeba vidí, že jste jako jaký pin jste zadali, nebo tam nedej bože máte napsaný, což jako spousta lidí bohužel pořád jako dělá, tak je to jako v háji. A když máte tu kartu, tak i když vám seberou kartu, a plus někam nakoupit něco za 499 korun, tak se to prostě koupí. A než ten člověk, než to zjistí, že tu kartu nemá a než ji zablokuje, tak to nějakou dobu trvá, takže oni si nějaký platby udělají i do té 500, které jsou jako bezkontaktní dneska. U toho mobilu, kdyby někdo sebral mobil a chtěl s ním zaplatit, tak to většinou funguje tak, že ty zmášeš nějaký tlačítko, musíš tam přidat buď ten prst, nebo ti to oskrnuje ten obličej, a pak se s tím dá teprve platit. Tam je ten faktor té biometrické autorizace navíc, což u té normální karty není. To je prostě tupá jenom kartička, kterou kdokoliv přiloží a má zaplaceno. A nikdo ti jako neuvěřuje. Pokud zaplatíš do 500, tak jako je to úplně v pohodě. A ještě já taky často slýchám, že protože ono to je ve skutečnosti obráceně, ale ty lidi si myslí, že je přes tohle to můžeš jakoby s nás sledovat, když ta karta je v mobilu. Jo? Jak to tam je s těma třeba číslama těch karet při tom placení? Jako, myslíš, že jako je snazší někoho vysledovat přes platby přes mobil nebo přes s klasickou kartou plastovou, kterou máš peněžence? Přes klasickou kartu, že jo? Tato klasická karta má nějaký jednoznačný IDčko, má nějaký identifikátor. A ty, když s tím někdo zaplatíš, tak banka vidí přesně, v jakém bankomatu, kde, v kolik hodin se s tím, jako bankomatu si vybíral u obchodníka, se tím platil. A přesně vidí, že to byl ty s tou kartou. U toho mobilu to funguje tak, u Apple i u Google to funguje stejně, že tam nahraješ tu kartu, ta karta tam je, ale ona před každou platbou si vygeneruje jakoby nový unikátní identifikátor, který je dočasný. Vy zaplatíte, ono se to dostane, nebo tam se udrží ta informace, pak se to propáduje, když jste jako připojený, jo, ale dostane se to asi do toho Apple, tam se řekne, hele, v pohodě, sedí ten jednoznačný identifikátor s tou kartou toho uživatele, je to ověřený, prostě platba se jako provede. A ten obchodník vlastně dostane nějaký úplně náhodný číslo, který nemá nic společného prostě jako s tebou nebo s váma. Jo? Mm-hmm. Takže pokud by jako banka chtěla zjistit, kde jste všude platili, tak by musela kontaktovat buď Apple nebo Google, aby jim to jako řekli. A to tyhle ty firmy většinou neudělají, jo? Protože prostě oni se snaží chránit soukromí těch svých uživatelů. A od toho tam ta funkce tak je, aby prostě každý obchodník jako nevěděl, kdo si u nich co koupil. Jo? Což je jakoby dobře.
No, mně se to líbí hlavně z toho důvodu, že já jsem vlastně k tomu přišel až po tom, co jsem ty karty fyzicky ztratil. Jo, že jsem ztratil peněženku s kartama. Takže teď se mi líbí, že prostě to mám v mobilu, v hodinkách a nemusím ty karty fyzicky nikde mít. A ještě tam je taková jedna věc, taková, já nevím, jak to přesně říct, jako speciální taková platební karta, a to je ta služba Revolut. Jo? Hmm. Vím, že ty ji taky používáš. Mohl bys nám o tom trošičku něco říct, co to vlastně je jako a k čemu je to dobrý? Revolutka je mobilní aplikace, která funguje tak, že to vlastně jakoby, můžete mít teda i fyzickou kartu, ale většinou to je jako virtuální karta, která je jenom v mobilu, můžete si ji jako přidat i do toho Apple Pay, Google Pay. A udělávám takový jakoby virtuální účet, na který si nahrajete jenom nějakou třeba konkrétní částku, třeba nevím, 500 korun. Myslím, že o 300 vejš se tam dají nahrávat peníze. Jo? Zase to můžete udělat jako anonymně tak, že použijete ten Google Pay, Apple Pay, z toho se tam ty peníze prostě nějakým dvojklikem a oskenováním nahrajou, je to jako rychlý. A s tím pak můžete normálně platit. Jednak teda pokud ty uživatelé neměli ten Apple Pay, Google Pay, mohli používat tuhletu Revolutku pro nějaký ty anonymní platby. A je to hlavně geniální, že tam je možnost vytvořit si jednorázovou platební kartu. Takže pokud jako nakupujete na takových těch čínských e-shopech, prostě jako AliExpress a podobně, a nevěříte tomu, že se ten obchodník strhne tu samou částku, kterou jste mu zadali, prostě, že vy mu dáte autorizaci použít tu platbu, co on si strhne, jako to je pak otázka. Jo? Takže když by tam byl nějaký podvodný e-shop, nebo máte nějaký e-shop, který mu úplně nevěříte, tak je dobrý použít takovouhle právě jednorázovou platební kartu, kde se provedete jedna transakce, strhnou se ty peníze a ta karta se potom zneplatní a zahodí se. A takže on už nemůže po druhý, i kdyby chtěl, tak prostě není z čeho. Žádný automatický platby, který by se pak jako mohly prostě tam naskákat, jo, že ty obchodníci některý, tu bohužel ty zase nekalý praktiky dělají, hlavně takové na druhém konci světa, že jo, prostě, protože tam se nějakého práva nedomůžeš. Tak tomhle se musí dá právě krásně vyhnout. Jo. Víš, co ti ještě řeknu? Reálnou historku z předevčírem se moje žena našla na internetu, chtěla Martensky, jo, ty boty, které stojí normálně okolo 3000. Ona našla nějaký e-shop, kde ty samé boty měly asi za 1200. Proklikala se, zaplatila, dala jako online platbu a ona má tu Revolutku právě a ta Revolutka jí normálně napsala v tom mobilu, že se jedná o podvodný e-shop a že to teda tu platbu neprovede. A to mně přišlo prostě úplně bezvadný, jo. Takže já to taky za sebe můžu to teda určitě doporučit a má to i spoustu takových dalších výhod. Vím, že tam je třeba i verze pro děti, že můžeš pak dětem udělat nějakou platební kartu, kde jim dáš omezený rozpočet a prostě můžeš ty děti i učit s tím prostě pracovat. Ale já to používám taky, jediná nevýhoda té Revolutky teda je, aby jsme se jenom nechválili, jo, tak je to, že ona je vlastně jenom jako mobilní aplikace a nemá jakoby webovou verzi. Oni teďka nějakou vydali, ale moc se tam toho dělat nedá. Jo. Takže pokud by jakoby někdo to nechtěl mít v mobilu a chtěl by jako bezpečně platit, tak určitě jako taková konzervativní možnost je používat PayPal. Jo? Na PayPal si taky z kreditky prostě pošleš, já nevím, prostě 500, nakoupíš na e-shopu, z PayPalu se to strhne. Jo? Zase kdyby někdo strhnul víc, zase touto PayPalu reklamovat, to jde tady u toho Revolutu. Tam jako, je to dobrý. Obě dvě ty aplikace jsou fajn. Řekněme, že starší ročníky spíš jako používají ten konzervativní PayPal, na který jsou zvyklí, který funguje velmi podobně. A mladší ročníky používají v telefonu ten Revolut. Pavle, teď mě ještě napadlo taková věc, která s tím taky souvisí. Že? Hodně mých třeba kamarádů, vrstevníků mi říká, že oni mají třeba internetové bankovnictví, ale používají ho na počítači. Nechtějí si prostě instalovat do mobilu aplikaci mobilního bankovnictví. Já vím, že se těžko radí jako globálně, že co banka, to originál. Ale obecně, jako je to podle tebe bezpečnější než třeba na tom počítači, nebo jak se na tohleto díváš, na ty mobilní aplikace těch jednotlivých bank? Takhle, obecně je pro útočníky lehčí hacknout počítač. Jo? Asi je potřeba říct, že je potřeba dobře zabezpečit i počítač, i mobil. Pokud bude obojí dobře zabezpečený, tak jako na obojí můžou probíhat nějaký útoky nebo tam být nějaký průvodní aplikace a na obojí je dobrý mít antivirák, který to vychytá, protože to jsou jako věci, které prostě člověk fyzicky nevidí, děje se tam prostě někde něco na pozadí, nějaký proces, který prostě neodhalíte. Jo? Takže na to se dává jako pozor. Telefon je víc bezpečný, protože používá třeba právě tu biometriku. Když to u počítače, když někdo prostě nějakým kilogramem odchytá stisky kláves a uvidí tam prostě, že jdete, já nevím, na rb.cz a pak uvidí, jak dáváte prostě nějaký klíč,
tak se to jako odchytit dá. Dneska už ty banky jako tomu jdou naproti a banky jako opravdu řeší důsledně tu bezpečnost. Takže třeba při přihlášení do banky už dneska máte v telefonu jako ten jako různý, jo, třeba komerčka, rajevka, to mají takový ten klíč, prostě se to musí použít dohromady. A to je ten druhý faktor, taky to multifaktorový ověřování. A to je určitě potřeba tam mít, ale tohle to všechno můžete mít i v mobilu. Takže podle mě je bezpečnější používat mobilní aplikace, protože se vyhnete tomu phishingu. Protože když ti někdo pošle stránku banky, která vypadá přesně jako tvoje banka, jo, a udělá tam nějaký podvrh, dá prostě jenom jako jinou tu adresu v tom URL. Ty tam už zadáš nějaký ty údaje. Tam zadáš ty údaje, nedocvakne ti třeba, protože se žijou spěch, stres, prostě víme všichni, jaký je teďka jako hektický období. A zadáš tam prostě nějaký jméno, heslo, už nedocvakne, že nepřijde žádný dvoufaktor a ono ti to prostě jako někam odejde. Ono ti to pak třeba hodí nějakou chybu, když řeknete, ježiš co. Nebo ty útočníci to pak přesměrují na pravou stránku té banky, kde se na podruhý už jako přihlásí, si říkáš, no tak to poprvé nedopadlo, asi nějaká chyba, jsem asi špatně napsal heslo, ne. Jsem napsal heslo dobře, ale to došlo těm útočníkům, jo. Tuto se ti v mobilní aplikace nestane, protože mobilní aplikace, pokud si ji nainstaluješ z normálního toho obchodu, znamená Google Play nebo App Store, tak je prověřená, tohle se v ní být nemůže. A ty banky jako se snaží ty uživatelé jako hodně, já jsem dělal něco pro Českou bankovní asociaci, asi to jsme s nimi měli nějaký jako rozhovor, a to jsme se o tom právě bavili, že ty banky dělají hodně moc jako té edukace pro ty uživatele, kde jim říkají, hele, neinstalujte to z těch neznámých zdrojů, prostě jo, fakt bankovní aplikaci jenom z toho Google Play. A to ty uživatelé dělají, oni na to slyší, oni jako ta banka je plně tak důležitá. Dokonce tam ukazovali nějaký výzkum právě z té bankovní asociace, že uživatelé věří bankám víc než státu. Protože tam jako ty aplikace jsou dotáhlý, ta bezpečnost tam je prostě mnohem dál. Takže naštěstí, jako, tady bych jako musel pochválit, že to se ty uživatelé dobře starají. Jo. Mě tohle napadlo takový spojení ještě, že ty banky většinou ty aplikace, co vím, tak mají, jak říkáš, nějakou tu biometrickou, prostě nějaký zámeček třeba. Když i tu aplikaci spouštíš, tak ona po tobě chce třeba dát otisk prstu nebo tak. Když někdo půjčuje mobil dětem a má tam třeba, já nevím, Google disk, jo, nebo nějaký e-mail nebo něco, je pro nás obyčejný uživatel nějaká možnost, že i si takovouhle aplikaci jako třeba e-mail můžu zabezpečit, aby když na to třeba to dítě omylem klikne, když už mu to teda dám do ruky, tak aby to chtělo třeba ten můj otisk prstu nebo nějaký PIN, nebo jo, to nejde? Jo. Jsou speciální aplikace, takzvané jako Applocry, nebo řekněme tomu český zámek obrazovky, který si můžete stáhnout a nastavit si, který aplikace, když se budou spouštět, tak budou potřebovat zadat buď nějaký heslo nebo ověřit. My jsme se tady bavili o antivirech, jsme v Assetu, takže Assetí antivir třeba na mobily zadarmo v té základní verzi. Takže jako pokud nic v mobilu nemáte, tak můžete třeba začít tím, že si nějaký vyzkoušíte a klidně jako i já osobně jsem používal na androidích zařízeních ty antiviry od Assetu, protože jednak je to jako hezký český a druhak je to jako dobře se mi to používalo. Jo? Ale jako zkuste cokoliv, není cílem tady spát Assetí produkty, zkuste si nějaký ty antiviry, zrovna třeba ten Assetí, myslím, že je to pak součástí té placené verze, tam má takovýhle zámek obrazovky, Zámek jako ty aplikace, že se spustí. Asset teda navíc hlídá, jestli máte zaplý zámek obrazovky, takže v momentě, kdy nepoužíváš nějaký to ověření, prostě, jo, tak on řekne, hele, bylo by fajn se ten mobil zabezpečit, aby se někdo nedostal. To jako dělá i tak. Ale on umí ty aplikace zamknout, takže aby třeba tvoje dítě neodinstalovalo aplikace, jo, prostě, nebo znáš to, půjčíš dítěti mobil, volá šéf, ono mu to típne, protože chce hrát hru a ty to pak druhý den posloucháš, jo. No, to je pravda. To se stává. Mně třeba často dítě mazalo aplikace, jo, on prostě, jemu se líbilo, že přidržel prstíček a mohl s tím někam šoupat, a než to šoupne moc nahoru, ono to smaže, jo. Takže mě pak mizely apky pod rukama, já jsem se divil, kde jsou, jo. A nebo kolikrát třeba chceš někomu ukázat fotku na tom mobilu a dáš mu to do ruky, odemkneš to tím svým obličejem nebo otiskem prostě a on si tam listuje a může tam něco udělat jako nevědomky, že jo. Jo, jo. Hele, opravdu ještě ty mobily, že jo, a tablety, ono to hází různý notifikace, teďka to dítě to jako otravuje, tak na to jako ťukne, udělá nějaký pohyb, teďka ono to smaže ten e-mail důležitý, prostě není dobrý půjčovat svoje zařízení dítěti. Pokud ano, tak to co nejvíc zabezpečit. Výhodu mají androidáci tady v tom, jo, protože třeba na tabletech nebo i na telefonech jde často mít jako dva různý účty. To třeba Apple neumí zatím, nebo neumí. Nedělá to takhle, jo. Má jinou filozofii, řekněme, jo, a taky asi je obchodní model, ale u Androidu na tabletu si můžete rozdělit ty profily, většinou to jako jde,
Je dobrý, když si třeba pořizuje tablet, se podívat, jestli tohle to jako umí. Že máte třeba dvě děti, žádné dva kluky, tak kdybych pořizoval prostě Androidí zařízení, jak se podívám, jestli tam to možnost je, každý by měl svůj profil. Každý má svý aplikace, svý skóre ve hrách a mají to oddělený. A můžu tam mít i já jako táta svůj profil a oni mi tam nic neprovedou. No to je, Pavle, to je skvělý tip, moc děkuji, zvlášť teď, obě byly distanční výuky, kdy prostě děti mají třeba jeden tablet a teď ho sdílejí spolu sourozenci, jo, nebo jak říkáš, i s těma rodičema. A teď oni třeba, ty děti mají hodně škol používat třeba Google účty, školní Google účty, aby se tam mohli přepínat a tak dále. Jo, tak na zaplacení tohle, jako opravdu. To by bylo fajn, třeba to někdy Apple taky umožní, no, něco podobného. Třeba. Takže, asi jo, když na ně zatlačí slavný youtuberi, jako jsme my dva, tak si myslím, že už mu nic jiného nezbyde. Určitě. Takže, já ti, Pavle, moc děkuju. Jestli jste to dokoukali, jsem vám taky moc děkuju a jsem si jistý, že jsme nezodpověděli všechny otázky, nebo že vás napadnou ještě další. Budu hrozně rád, když mě to napíšete do komentářů, protože s Pavlem se na 100% nevidíme naposled a myslím si, že i Pavel bude moc rád, když takovou osvětu třeba prostřednictvím těch videí bude moc jako rozšířit. A viděli jste sami, že to je člověk velice prakticky zaměřený, který stojí nohama na zemi, nic vám nenutí. A Pavle, já ti ještě jednou moc děkuju. Já děkuju za chválu, kdybyste měli opravdu jakýkoliv dotazy, pište, my se s Vaškem domluvíme, odpovědi pak předáme, takže cokoliv by vás zajímalo, budeme rádi. Naším cílem je fakt jako tu bezpečnost nějak pozvednout a dostat to mezi lidi s nějakou lidskou tváří. Takže děkuju, mějte se hezky, naschledanou. Naschledanou.